na scénu Magok, šup, zázračný člověk. Já bych poprosil někoho z hlediště, můžu... já nechci, abyste něco dělala. Asi jenom si jen podala ruku, pojďte za mnou. Je tady někdo zatím? Není. Na to bych mi tohle podezřívali, že mu tam někdo zatím napovídá, že tam máme nějakého liliputána. Takže to máme svědka. Magok je zázračný člověk tím, že si dokáže zapamatovat až 90 předmětů. Dneska jich nebudeme dělat 90, ale 30, ale my těch 90 uděláme tím, že ke každému číslu řeknete 3 předměty. Tím pádem to zrychlíme a nebude tam číslo 90, ale jenom 30. Příklad. K číslu 1 dopíšeme vždycky 3 slova. Podstatné jméno, přídavné jméno a barvu. Každý si připravte, podstatné jméno, přídavné jméno a barvu. Pojedeme to hodně rychle a on si bude muset všechno zapamatovat. Příklad. Zelená, žížala, lezla. Můžeme to nazvat jako první? Jo. Takže zelená, žížala, lezla. Obří rakev černá. Číslo 3 připravíme. Smrt mrtvý červená. Zelený Mikuláš opilý. Krásně. Číslo 4. Zelený Mikuláš opilý. Zlatá pola sicilská. Krásně. Pětka je zlatá pola sicilská. Krásná besídka stříbrna. Yeah. Modrastá zaoceánská loď. Zic rudé mrtvé. Dobrý rum černý. Číslo 10. Bílá sněhová vločka. Krásný, konečně. Kružový osu čeká. Číslo 12. Černý stěhovavý pták. Děkuju. Modrý studený potůček. Zelený borový les. Rudá horká láva. A 16. Rudé zářivé slunce. Zlaté studené pivo. Číslo 17. Zlaté studené pivo. Číslo 18. Dlouhá prašná cesta. Takže číslo 19, bronzový vánoční stromeček. Bílá sněhová smršť. Červené roztrhané katy. Slečna. Jiná prdlavá prdina. Číslo 22, jiná. Hnědá smradlavá prdina. Takže 23, malý modrý papoušek a jmenuje se Albert. Tak. 24. Bílý, šťastný ubrousek. Bílý, nervózní Magok. 25. Bílý, nervózní Magok. Velký zelený strom. Purple, angry banana. Růžový rozbitý vibrátor. Takže, číslo 29. Průhledný, brýlatý mládenec. Krásné. Hnědá stydlivá kočička. Krásný. Hnědá stydlivá kočička, která jde na výstavu do Humpolce. Tak by to mělo vypadat, jo? Takže 30. Hnědá stydlivá kočička, která jde na výstavu do Humpolce. Já děkuju, Boty. Půjčte fixu. Tak, a teď to přijde. Magoku soustředce. Číslo 24. Ubrousek bílej. Šťastnej. A teďko říkejte čísla vy. 6. Má to už 6? Vánoční besídka stříbrná. Dál. Číslo? 1. Číslo 4. Zelený opilý Mikuláš. Dál. 8. Když tam byl nějaký cip, pak to byl cidrus. Ano. Mrtvej. Ano. A ke všemu byl ještě? Rudej. Děkuju. Můžeme jíst tyhle části. 28. Děkuju. Aaaa, no tak. 28. A ty už se stíníš teď, jo? Tak to bylo to. A jakou měl barvu? Růžovej. 13. Už to najdu tady. Tak to byl potůček, bleble, bublající modrý. Tak. Koho nepřesvědčil, tak může říct jakýkoliv slovo, on vám řekne číslo. Papoušek. 23. Aha, tady. Magok je rychlejší než já. 23. Ano, malý modrý papoušek. Žížala. Žížala 1. Ano, žížala 2. Chce někdo ještě poslední důkaz, že je fenomenální? 90 slov je tady. Banán. Jeden angry banán. Tak to bylo 27. 27, Angličan, Damian. Dáte se vám.